je něco po 7 ráno a já čekám na autobus, protože jedu do Prahy, jedu natáčet a další den jdu na Korzo národní a budu mít takový jako hezký 2 dny snad. Po cestě jsem vydal video a rozestříhal další a tak, takže to dneska vidím velmi produktivně. A důvod, proč jsem sem dneska jel, je ten, že máme za půl hodinu sraz s Božkem v kempu a jdem zase natáčet. Pokynů na displeji terminálu. A samozřejmě, jak už je tradicí, jsem tady o půl hodiny dřív. Nevadí. Aspoň třeba budu dělat nějakou práci. Možná. No dobré ráno. Klasicky nedělní. To si myslím, že bych mohl být jako venku. Jo. To přesně na její budoucnost by mohl být teoreticky Talking Head. Takže teďka potřebujeme natočit tady ten úvod v té výstavě. V 11 ta výstava zavírá a připravuje se tam akce. A my jsme se samozřejmě sešli v 10, tak jak jsme si původně vzali. Já jsem tady byl 9:35, Božek 10:35. Chvilnost je výsada králů a dneškem je krásně vidět, že jsi lepší král než já. No. A to jsem jel z jižních Čech a ne z Palmovky. Jsme v kanclu a doděláváme voiceovery, mám přetažený data a dneska to budu stříhat. A dokonce je tady i Čachim, což je extrémně divný, protože Čachim v neděle nepracuje. Čachim zásadně pracuje 2 dny v týdnu a najednou je neděle a on pracuje. Kámo, neměl bys náhodou tip na DaVinci, jak se dělá jedna taková technická věc? Pojď, povídej. Ano, já mám tady prostě obrázek a potřeboval bych v tom obrázku tady jakože to jako zvýraznit jako dole, že jo? Našel jsem si na to tady nástroj, ale jak to udělám, aby to bylo jako celou dobu na tom obrázku? Ty si tam totiž si udělal jenom marker, který je pro tebe a když to vyrendruješ, tak si myslím, že tam nebude. A já vždycky, když jsem něco takového dělal, tak jsem si stáhl prostě červenou čáru, tu jsem si tady v kompozicích prostě předělal a nechal jsem ji tam. Mě napadlo si to hodit do malování a v malování si to dělat, ale ta červená čára, tak to je možná ještě lepší nápad. Jo, že stáhneš si vyloženě nějaký PNGčko červený čáry. OK, tak jo. Yes. Tak děkuju. To byla prdel, kdyby to s tím vyexportoval a pak byl jako no červená čára here. Moc pracuješ. Říká ten, co aktuálně v tento moment pracuje z nás všech 3. V neděli večer. Zítra je státní svátek. Ale tohle video bude banger. Bude to stát za to, mám červenou čáru. Blázen. Ke štěstí stačí jen čára. Už mám přidanou veškerou footage a vlastně by teďka dávalo smysl si někam sednout, nevím, do nějaký kavárny, dát si prostě pivo a sestříhat to. Ale já jsem si řekl, že v Kunsthalle je nová výstava, kterou jsem ještě neviděl a že bych se na ní celkem podíval, protože Kunsthalle je zadara, má otevřeno do 9 do večera. Teďka je 5, takže ta druhá informace je zcela nepodstatná, ale myslím si, že si dneska zasloužím self-date v galerii. Jenom udělal jsem asi největší chybu a to, že jsem si prostě řekl, že půjdu přes Karlův most. A je to kurva hodně lidí. A tak je tu tma a řekl jsem si, že otestuju Lowlight SP2, který si myslím, že bude lepší než u Actionu. Rozhodně. Mám na tom Heliose ve cloně 2, s tím, že trochu cloním, protože při plný díře tam je prostě hrozně moc bordelu, který mám rád, ale ne vždycky. A točím na druhý base ISO, což je 4 litry. A je tu hrozně moc lidí. Vyprávěl, že usnul právě když vykrádal chatky. Byl hrozně unavený, našli ho tam policajti.
ležel na gauči, v náručí pytel s rádiem, do tváře svítili mu baterkou a na plakátě usmíval se opičák. My, děti z Bullerbinu, my, děti ze stanice Bullerbinu. Dobré ráno. Včera jsem už nenatáčel a to z jednoho prostého důvodu. A to, že místo toho, abych si šel někam sednout a stříhat, jsem šel na pivo. Jo. Takže jsem se vrátil o půlnoci, nebo prostě večer, pozdě. A na poslední chvíli jsem stříhal Reelska. A neviděl jsem tu timelineu střízlivej, takže to je překvapení víc pro šéfa než pro mě, co tam vlastně bude. Ale teď už čekám na šalinu a jedu za Matějem. Jo. A ten záběr takhle vypadá v pohodě a takhle je úplně kretenský. To není moje šalina. Jsme na Korzu a vůbec nevím jako proč. Proč jsme sem kašli? Je tady spousta lidí a je to politicky angažovaný. Nemáme rádi lidi a současnou politiku. Proč většinou se chodí na politické akce, když nemáš rád současnou politiku. Ale já se nemám svůj molotov. OK, to je fér. Je mi zima, ten molotov by se hodil. Ale už tady potkáváme moc lidí, co známe. Teda jako ne tolik, ale je to weird. Jo. A teď jdem potkat další lidi. Jo, kurva. Aby jsme pak mohli dofelit za dalšíma lidma, se kterýma dofelíme za dalším člověkem, kde bude i další člověk. A co budeme dělat? Ještě za náma pak dojede další člověk. Myslíš toho Furíka? Ne, myslím tu malou. Teda menší vlastně. Půl člověk. Jo, půlčík. A co budeme dělat, Matěj? Jdem se nechat tetovat. Sorry, mami, ale nasrat. Je, hele, svoboda. Díky. By the way, fun fact, tuhle fotku fotila Lea. Já vím. Takže lidi, já oficiálně přebírám tenhle channel, konečně začnou vycházet kvalitní videa, doteď to byly celkem sračky, jakoby, ale to tímhletím dnem končí. Čekejte super videa a super hosty do videí. Například dnes vám přinášíme tuhle skvělou slečnu. Teď úplně nemůžu, já jsem tady ztratila výstavu. Tak nic. Jestli je něco, co mám fakt rád na zimě, takže je naprosto v pořádku během akcí od rána pít. Dobrý den. A to je před učitelema. Ano. Na zdraví. Čau. Je to horký jak svině. Ale není špatný. Ale okay. A tamhle je. Třeba někdy si nás všimne. Nazdar. Ahoj. Čauky. Hello. Ahoj. Proč je taková zima, lidi? Proč? Ty máš, to není ta nová, ty máš tady, že? Jo. Pěkné. Jak se to jmenuje? Dig. Jo, ty máš vlastně manuální sklo, co? No a viděla, že to Jelen má furt na tapetě, to zvíře? Ne, to není... Pochlup se. Počkej, já se musím naučit, no snažím se, teď už jo. Vezmi si action. Už zas ne, už jo. Tak Kdo chcete, kdo mě? Crazy. dělali jsme úplně kretenský inside joke a já jsem se rozhodl, že prostě si to nechám vytetovat. Bylo to fajn, takže mě to rozhodlo. Shit, nemám zaostřenou tu ruku. Já mám rád sladký, že co s tím vším cukrem, to jsme snad chtěl, ale žít
tam skrytý